Takže 12. září shodili 100 000 rádií do Afghánistánu. Zhodili jako přístrojů. Because we were going to go to war with Afghanistan and we wanted to let the people there know why we were coming. Takže protože šli do války, věděli, že půjdou do války, tak chtěli říct těm místním lidem, proč tam vlastně jdou a co se bude dít. We all know what has happened since then. Takže všichni víme, co se stalo od té doby. And the persecution that went against Christian believers. A vlastně to pronásledování, které se tam dělo proti křesťanům. To the point about 5 years ago, we had no Adventists at all inside of Afghanistan. Až jak kdyby do doby před 5 lety jsme pořád neměli žádného adventistu v Afghánistánu. Zero, none. Nikoho, prostě completely dark country. Země v temnotě. But one day, a gentleman and his wife were tuned in the shortwave radios that the U.S. government dropped in. Tak jednoho dne vlastně jeden muž se svojí ženou si ladili rádio na krátkých vlnách, které se tam zhodili tehdy. And they started listening to our radio program. A začali poslouchat rádio, no prostě vysílání našemu. And they reached out through email and contacted us. Takže nás kontaktovali e-mailem. And started Bible studies through emails. Začali studovat Bibli přes e-maily. And eventually they decided to become Adventists. A rozhodli se stát adventisty. So they snuck out of the country to Tajikistan. A vlastně proplížili se ven do Tadžikistánu, prostě nějakým způsobem se dostali ven. Where they were secretly baptized. Kde byli pokřtěni tajně. And then they went back into their country. Pak šli zpátky do Afghánistánu. And as far as we know, there were baptism number 1 and number 2 in Afghanistan. To, co víme, nebo z toho, co víme, si myslíme, že byli pokřtěni jako číslo 1 a 2 v Afghánistánu, první 2 lidi. But they have a problem. A měli problém. They're surrounded by Taliban. Byli vlastně uvnitř té oblasti Talibánu. And when you fall in love with Jesus, a když máte rádi Ježíše, you cannot keep it quiet. Tak to nemůžete udržet jenom tak v tichosti. So they had to be very, very selective of who they would tell. Takže byli velice selektivní nebo vybíraví, komu by to řekli. To, co prožívali. So they told no one. Takže nikomu to neříkali. Did not tell their families. Ani rodině. Did not tell their children. Ani dětem. Just very, very slowly with very close friends would they talk to Jesus. Ale velmi pomaličku s velmi blízkými přáteli by se začali se sdílet do Ježíši. Meanwhile, in another part of Afghanistan, a zatím v té době, nebo ve stejné době, v jiné části Afghánistánu, there is a young man who had a dream one night. Byl jeden muž, mladý muž, který měl sen jedné noci. And in this dream he's in a dark room. A v tom snu byl v tmavé místnosti. And there's a light at the end of the tunnel. A vidí, jak kdyby na konci tunelu nebo v tom pokoji světlo. And he hears this voice that says, "Come out of the dark into the light." A slyší hlas, který mu říká, pojď ven z té temnoty do světla. And he wakes up. A zbudil se. And he knows the dream is important. A věděl, že ten sen byl důležitý. But he cannot figure out what the dream means. Ale nevěděl, co ten sen znamená. So what do? When you have a dream? You know it's important, but you don't know what it means. Co děláte, když máte sen, víte, že je důležitý, nevíte, co znamená? Well, he did something that I would not advise men to do very often. Tak udělal něco, co neradím, aby nikdo nebo muži dělali velmi často. He woke up his wife. Zbudil jeho ženu. Right? Don't wake her up. Je to pravda?
Nebuďte svědom. But he woke up his wife and told her the dream. Zbudil ženu a řekl jí teda, co se mu zdálo. I'm in this dark room, I see the light off in the distance. Jsem v tom tmavém pokoji a v dálce vidím světlo. The voice says, come out of the dark into the light. A ten hlas říká, vyjdi z té temnoty ven do toho světla. She did not know what the dream meant. A ona nevěděla, co to znamenalo, ten sen, co to mělo znamenat. But they both knew the dream was important. Ale oba dva věděli, že to bylo důležité. So they spent the rest of the night trying to figure out what to do. Takže zbytek noci přemýšleli o tom, co budou dělat. So who would you go to next? Ke komu byste šli potom, když nevíte, jestli vaše žena vám neporadí, že jo? He decided to go to his father. Takže šel za svým otcem. So he goes and sits down with his father. Takže si sedl se svým otcem. Tells his dad the dream. A říká o tom snu, co se mu stalo. I'm in a dark room, there's light, there's voice comes out of the dark into the light. Sedím v tom, nebo jsem v tom tmavém pokoji, vidím světlo a slyším hlas, který mě volá ven z té temnoty do světla. And his dad sits there and looks at him and he starts to cry. A ten jeho otec tam seděl, podíval se na něho a začal plakat. And the first gentleman who had been baptized in Afghanistan got up, went over to his drawer and pulled out a Bible. A ten první was that dad? Yes. Okay. Ten první člověk, který tam byl pokřtěný v tom Afghánistánu, tak povstal a vytáhl z šuplíku Bibli. To byl vlastně ten, co byl pokřtěný. And he said, that was the voice of God telling you need to study your Bible. Říká, to byl Boží hlas, který ti říká, že máš začít studovat Bibli. I was able to witness Muhammad and his wife being baptized. Takže jsem viděl Mohameda s jeho ženou, jak byli pokřtěni. And as far as we know, there are, as of today, 4 baptized Adventists in Afghanistan. Takže víme, že dneska jsou tam nejméně 4 pokřtění adventisté v Afghánistánu. You see, there is nothing on this earth that's more important than having our family in heaven. Takže na téhle zemi není nic víc důležitého, jak mít rodinu v nebi. In this case, the first couple that was baptized had no idea how to tell their children that they were now Adventists. Ten první pár vlastně nevěděl, jak říct někomu, že byli pokřtění, že byli adventisté. But God knew how. Ale Bůh věděl, jak to říct další. And they were praying for their son, that God would give them a way to reach him. A modlili se za toho syna, aby vlastně Pán Bůh to nějak zařídil, aby byl zasažený, aby ho Pán Bůh mohl vytáhnout z té temnoty. And because of these 4 Adventists, protože díky těm 4 adventistům, along with the radio work that we're still doing in Afghanistan, a vedle rádiových programů, které tam děláme v Afghánistánu, there are now 5 different groups of Adventists meeting around Afghanistan. tak máme 5 různých setkávání, nebo prostě v Afghánistánu. I shouldn't say they're not Adventists yet, but they're meeting on the Sabbath. Shouldn't say. They're not baptized members yet. Nejsou ještě pokřtění, ti lidi, kteří se tam setkávají, ale setkávají se s sebou. But there's 5 groups with about 200 people meeting on the Sabbath. Ale je tam every day, every week. 5 skupin, kolem dohromady asi 200 lidí, a každý týden se scházejí v sobotu. Isn't God amazing? Není Bůh úžasný? How he was able to reach their son when they could not. Který vlastně oslovil jejich syna, když oni nemohli. Vlastně tak Pán Bůh to nějakým způsobem zařídil. Amen. Amen. Amen.